Dnešní utkání pro mě osobně je trošku zklamáním, protože měli jsme šanci si zahrát na krásném stadionu s výborným soupeřem, měli jsme teď dobrý zápasy a bohužel se nás sešlo úplně přesně, z toho ještě nějaký hráči, kluci z Bčka, kterým určitě jako děkuju za to, že přišli, ale myslím si, že dneska jsme na nic víc neměli, než pokusit se o remízu, která se nám nepovedla a soupeř fyzicky a chutí nás nakonec přehrál. Tak my jsme od začátku, si myslím, byli lepším mužstvem. Hráli jsme kombinačně, snažili jsme se vytvářet šance, bohužel jsme se neprosadili první poločas. Po hrubé chybě, zbytečné penaltě jsme inkasovali a naštěstí v poslední minutě prvního poločasu jsme srovnali na 1-1, což nás pozbudilo do druhé půle a v druhé poločase už jsme jasně dominovali. Soupeř už složil zbraně a byla jenom otázka času, kolik to utkání nakonec skončí. Tak já si myslím, že jsme měli převahu celý zápas, ale jsme troška maličko chybu dostali supera do výhody, z penalty dali gól, ale potom dobrý záver v prvom polčase, rychlý gól na začátku druhého polčasu a potom už jsme válcovali supera. Tak z mýho hlediska jsme spokojení, protože jsme, nevím, jestli skončíme druhý nebo třetí, ale zimní přestávce jsme posílili a na hře to bylo znát a myslím si, že na hře jsme předváděli kvalitní hru a zaslouženě jsme tam, kde jsme. Já si myslím, že můžeme být spokojeni s tím, co jsme předvědli. Některé zápasy se nám podarily více, některé troška méně, ale v konečném důsledku jsme skončili za těmi nejlepšími mužstvami a len škoda, že to tu končí. Pozitivní určitě bylo, že se zase dala dohromady taková ta stará zličínská parta těch 7 lidí, kolem kterých teďko postavíme nový tým a věřím, že Zličín zase bude patřit v příští sezóně ke špičce přeboru. Tak poslední utkání za náma v přeboru, sezona těžká, dlouhá, náročná, sestoupili jsme z divize, hodně hráčů nám odešlo, museli jsme to ze začátku hodně dávat dohromady, s celkovým umístěním nebo 42 bodů, kolik máme, jsme spokojení, ale pro některý z nás, který pravidelně hrajeme a chodíme, tak je to trošku zklamání, ale nic, postavíme na tom tým do další sezony a věříme, že v příští sezóně na tom budeme líp. Tak my jsme tenhle ten kádr, máme až teď konáře, jo? Takže my jsme měli ztrátu na Kopaninu. Jo, a zřejmě, jak jsem říkal, posílili a věřím tomu, že kdyby to, tak jsme mohli hrát klidně i střed divize s tímto kádrem, co tady máme. Hráči to tušili víceméně, když skončili holky, ženský a tak nějak se to šuškalo a minulý týden před zápasem na bráníku jsme to řekli oficiálně hráčům. Tak nějaké informace preběhaly už měsíc dozadu, možno viacej, ale oficiálně to bylo povedané až minulý týždeň, takže škoda. No. Bude se to řešit individuálně, ale pan Kapr nabídnul hráčům zpřízněné Třeboratice, kam kdo chce, je vítán a může tam jít. Uši, a každý můžete. Děkujeme.